Takže čau lidi, dneska je tady první díl ze stavění trailu s naším kameramanem, takže snad dneska postavíme třeba nějakou klopenku nebo upravíme skokánek. Dejte like a odběr a do komentářů nám napište, co bychom semka měli přidat příště, jako třeba drop nebo něco takového. Tady máme jako kdyby hlavní cestu, tam jako kdyby, tady. Odsaď to povede semka. Máme jako udělaný, že nájezd na trailu, jo. Tam staví kluci. Tady máš 3 boule hnedka za sebou, aby prostě se zabrzdil, chápete? Aby prostě nebyl prostě, aby se neprosištěl, víte jak to myslím. Tady máme vyskládaný klacky, jako kdyby na enduro. Tady je to takový uší, jakože takový komplikovanější, jo. Tady máme jako kdyby takový něco mezi boulí, dropem skok. Tady už nám dělají kluci a step upu. Co to kluci? Kameramana, to je ten v červeném. Pozdrav. Tady máme Štěpíka. A oba dva jsou vlastně Štěpíkové, ale jednomu říkáme Burák a druhýmu Štěpík. Burák je kameraman samozřejmě. Jinak bylo to zhruba tak. Tak. Tady se krásně maká na hezký lavici, step up, nevím, prostě něco. Je to jako, kdy tak krásně šejklí, můžu se kouknout na to. To se zhruba takhle. No, tady krásný Burák, ještě bíke nabírají línu. No nic. No, je to celkem hodně vyto, udělaný ta díra, takže celkem v pohodě. Takže tak no. Spadlo dolů. Co spadlo dolů? Co spadlo dolů? Mě trošku upadlo trochu, no. Kámo, tak ty jsi lopko. Tam byl kousek kamery a mu co spadl, to je lopka. Tak tady máme ještě hodně hlíny z té nevydařené kopenky. Tady máme palety. Ty kokso! Hej borci! Hej, on tady spadl strom. Teda strom, klacek. Hej, viděli jste to, kámo? Viděli jste to? Tak, myslíte si, že tohle je přírodní? Odpovídáte špatně, není. Je to paleta, rozřízlá na půl. No, tady máme, že tu travičku, jak jsem vám říkal. No, takže tady máme toto, ten skok. Je to zhruba jakože, to skok zhruba jakože, tak, no. Zvětšil bys to trochu? Jakože jak myslíš? Jakože do skok. Jakože do skok. Prostě platka, že to aby to bylo. A tak to ne, nech to bejt, radši, víš co. Tady máme hodně dobrou klopenku, tvrdou, krásnou. No, teda od toho do dopadu je zhruba půl metru, jako takový divný metr, no. No nic, takže půl metra až metr, ale spíš si myslím, že půl metr. Ještě to trošku za to, že jo, pevníme. Tady je hezká klopka, je pěkně tvrdá, bytelná, taková. Tady máme tu klopku a přes ní jsme chtěli ještě udělat turma, jako kdyby, ještě turma, jakože turma, jako kdyby, turma z této klopky, jako kdyby semka, aby tady byl nějaký skok. No, tak. Tady máme udělaný jakože hodně kořeny, aby jakože z toho vycházely. No, tady máme bouly do toho, do klopky. A klopka je celkem velká, nevím jak to zaberem celý. No. Spíš by měli níst hlínu, jo. By se jelo na drop, jo. Celkem jako drop malinký, jo. Měřím 170 cm a je mi to zhruba pokotníky, nadkotníky, víte co. Ale je to celkem jako hezký. No, tady by vedla by se turma. Tady jako by byla zatáčka nějak přes to, jo.
ale mohlo by se tady udělat ještě tady přesto to nějaký skok nebo drop, ale myslím si, že to je celkem jako nesmyslný. Nebo jako je to smysl, dává to smysl, ale nevím, jestli to dává úplně smysl. Totiž v lese, no, takže tady se chystá další klopenka. Klopenka by vedla takhle. Kdyby jakože jsme mohli nějak jako mít klacky, jak bychom vedli ještě tady nějaký dropíček malinký, ale to si myslím, že je nesmyslný zase, jo. Tady bychom měli zhruba nějaký jakože skok, nějaký stepápek, něco malýho. Tady by vedlo, jakože takhle by to vedlo. Tady by vedl skok. Možná ještě tady skok, tady jakože dát tu, že jo, kolobku by to chtěl určitě tady dát. No, tak tu by to vedlo dál a to je zhruba takových dalších 50 metrů 100. A tady by vedly jakože skoky, dropíky a tak. Takže to jsme ukázali trail. Hlavní. Tady mě napadlo udělat ještě jednu mini klopku a že by to vedlo jako kdyby tak, jako hore, víte co? Takže by tady byla velká klopka na výběr, malá klopka na výběr. No, takže tady máme kyblík, že? Ukáž, Buráku, kyblík, celkem dobrý, modrý. Zdá se to, ale je celkem velké. No, jako v lese se rodí třeba 1 až 2 lopaty. Tak, tady máme první, jako takový ničivý nástroj, jo. Takový jakože motika, takový má hrabě. Ale pak tady máme větší, jo, ta už je velká, hodně velká. Tak to si zkusíme kopnout. No a do ní už se krásně vejdou klidně i 3 pěstí, 2 pěstí, jo. Je to fakt frajerský. No, jako byl nejdačí. Tak štěpí krásně velká flaška. Hezká ta. Mi to vypadlo. Helma, že jo? Helma. Na zadní ty. Štěpík, jakože burák, tak má 8 převodů. Nevím, jestli to šlo vidět. A druhý štěpík má 2 na 8 na 9. Takže, no. Tak za chvilku si dáme rozhovory. Máme tady 3 krásné palety. Pod něma je pilka. Kluci tady teď šejpujou, tak si půjdeme kouknout na to, jak to dělají. No. Pojď, dělej, Neboj, takhle jde blíž, ale ne. Hezky. No, dobré. Máme tady hezkou tu lopatu. No, hezká. No, takže jako jinak hodně krásná lavice. No, brci. Posun to. Posun nahoru, dej. Nahoru. Kámo, ještě pojďme tady komáře. Vítaj. Jaký máte názor na komáre? Mně se hrozně líbí třeba. Jo, tak Štěpík je tady do zvířat, víte co? Co máš na sobě a kolik to stálo? Co na sobě tak kalich triko z tábora, takže to nestalo nic. OK. To jsou podle mě zdědělý, takže asi taky nic. Ponožky, ani nevím, jsem sehnal. Jsou nějaký podle mě za 30 korun někde v Pepku. Hezky. To bude nějaký drogerie podle mě. To vypadá už takový polorozpadlý. Tak... Porozpadlý šunty, kámo, za chvilku z toho bude padat níva. No, tak mluv dál. Rád běhám a jezdím na kole. Co říct ještě jako. Škola jako navíc většině mám třeba 4 dvojky, což jako řekne dobrý jsem celkem. Pak jdu do školy na 8, dojíždím busem, zhruba půl hodky. Pak jsem ve škole, to je že jako vždycky nuda. No, tak mám třeba flétnu, na kterou už ten rok budu končit, naštěstí. Nebo tenis, anebo třeba na kolo, jako hrát sportu, jo. Pak třeba jsem... Praněk! Dobrý, nech to. Biker, podržítko duo, podržítko real. A nebo na TikToku, když tak zavinač biker duo, podržítko Stepa Pepa. Když tak. Co máš na sobě, kolik to stálo, jak se jmenuješ? Tričko, kámo, s hutama. Kámo, samozřejmě litrasy. No, Balenciaga. Nějakých
Bekin kalhoty, tak kámo 3 litry možná tak. Balenciaga. Asi. Tady Hunter ponožky. Kámo! Mám to není žádná spolupráce, ale mohla by. No kámo, kdyby byla, Tady tak kdyby třeba byla jsem myslím, spolupráce. 5 kilo, myslím. Tady jsou boty. Balenciaga samozřejmě. Třeba na nějaký boty úplně na nic. 5 korun. Na 5 korun. Z Lidlu. No, No, tak jak se jmenuješ? Štěpán, borci. A příjmení? Ti neřeknu. No, to je tajný, odhalíme za... Já jsem tady samozřejmě ten dekorátor, jo. Tuto klopenku jsem dělal sám, ještě s Pájou. Borci, máme tady další 3 nebo 4 lidi, povíme si jejich jména a pak, jak je někdy uvidíte v našich videích, tak vás jim ukážem. Máme tady Pavla, jeho příjmení odhalíme za 100 odběratelů, samozřejmě, jo. Pája je hodně namakaný, má rád ježdění na kole, ale teďka má malý kolo, jo. Takže se zranil řídítkama, jo, do kolena, takže teďka radši běhá. Pak tady máme ještě Davida, jeho příjmení odhalíme za 100 odběratelů, jako moje samozřejmě. David je celkem špatný člověk, protože říká, že se strašně miluje kolo a teďka vůbec nejezdí na kole. Takže pak ještě Olda, jeho příjmení vám klidně odhalím, jo. Olin Musil, jo. Takový špíňák celkem. Vrecka si kupuje kolo a kolo s odpružením celopéro za 7 000, takže Brec bude mít celopéro tak 5 cm, ne? No, 50 mm. Takže Brec celkem, kámo, GG do komentáře, takzvaně. Jo, dělej! Tak, další je Franta. No nic, Fáňa, jeho příjmení vám odhalíme, jak on bude chtít, protože taky natáčí na YouTube. A Borák Crown tady krásně nosí. Kámo, vy už jste z té klopence pokročili. Na začátku videa půjde vidět, jak byla malá, a teďka hezký, ne? Od 1 do 10 klopenka, zatím. 10 samozřejmě, že jo? Štěpy, udělej nějaký taneček na konci. Taneček na konci. No, my máme krásně Štěpíka. Slunko! Zpátky. Tak, jdu se napít. Brcí. Krásná vodička. Cenzura. No, takže. Borcí. Co bys si nám ještě řekli? Noste slipy. Strašně moc miluješ a tak. Tak hrozně moc miluju. No slipy miluju. Klučičí. Jo, hlavně klučičí. Třeba nejlepší takový ty z Pando, jako z Pepka z Pando. Jako. Ty mám, jako, to jsou moje oblíbení. Mám rád třeba, nevím, co mám rád, jako, mám třeba Fortnite. Super hra. Spolupráce s Fortnite? Třeba můj YouTube kanál mám rád. No. A sporty všechny mám rád. Jo, tak to hezky. No, takže co mám na sobě já, jo? Tak já mám nějaký CKčka, prostě kámo, Troll, Sigma, Škibry, Sigma, Ohio, Rizzler, takzvaně. Takže 5 korun, Jump Park, jo, takže zhruba 200 korun. Poštípané od komáru, jo. Tak nějaký Black, Squat, ty kretěse. A pak, vy to nebudete vidět, ale tričko z New Yorku, krásně, modroučky. Máme tady paláty, když můžu popsat paláty. Takže takováhle je hodně pevná, jo. Tady máme hodně dobrou palátu. Lidi. Teďka nastane úplně nejlepší věc. Jdu to skočit. Jdeme to. Jasně, na to. Štěpík jede? No, ukáž, Štěpy, pojď. No, jede takový ten, hezký. Bole. A krásný skok, rozsekal se, jdeme. Štěpík, ještě jednou.
Prostě vyskočí, jednou se tady a pak kámo tam. Jo. Když tak, koukejte, jo. Dáme. Nechte to tam. A ještě píku v Crash, kámo, na Pamftraku v Doubravníku. Je to když tak Doubravník a je to asi neoficiální, ale Myslím, že to nikdo neviděl, to video, to nebude koukat. uticho. A to je jedno. Bo ne kombolo. No to nejde. Vrci, vidíte toto? A to je contentka, takzvaně. To nejde. To nebudu skákat nikdy. No, to jsem vám říkal. Nebo mi strmí to dělat. A vy jako proč to Nevím, mě vždycky neskočí vždycky nohy z toho. Tak protože to moc strmý, si myslím. Já nevím, je to takový blbý. Já bych to dělal méně strmý. No to je jedno. Dáme to méně strmý. Jo, dáme to myslím. Takže si to tady zakončíme. Už to má celkem hodně minut. Nazdar! Tady je konec videa. Dneska jsem se trošku krešnul, ale musím to dneska ještě ten spravit tady tu glavici, ale snad to příště bude A lepší. pamatujte, nejlepší sport je kafe a dort. Čau.